Výměry tak je velice široký. My ročně provádíme kolem 50 000 kontrol. Za loňský rok jsme provedli 47 000 kontrol, to znamená fyzicky vykonaných úředními veterinárními lékaři, krajských veterinárních správ ve všech oblastech. O něco to bylo méně než v předchozích letech, ale bylo to i z toho důvodu, že jsme naplánovali vlastně ty akce zaměřené na něco, to znamená, my jsme v loni udělali 11 mimořádných kontrolních akcí, které vyplývaly jak z hlediska výsledků našeho dozoru, anebo vyplývaly právě z toho, co se dělo v Evropě, ve světě, z hlediska toho, kde co bylo zjišťováno a co jsme potřebovali řešit. V rámci těch 11 mimořádných kontrolních akcí jsme se zaměřili na zjišťování zbytku pesticidů v potravinách, látek zadržujících vodu v mase, které jsou zneužívány k falšování nebo vlastně obohacování těch výrobců na úkor spotřebitele, polotovarů, přípravě kebabu, řešení polyfosfátu, používání v nich a na označení česká potravina. Musím říct, že co se týče výsledků v těchto 11 mimořádných akcí, tak ve vztahu české potravině, jakkoliv vyráběné, není to jenom ta značka, tak vlastně česká potravina uspěla a nikde nebyly zjištěny žádné větší problémy. Každoročně samozřejmě zjišťujeme závady, které jsou na všech těch úrovních zpracování, distribuce, prodeje. A při těch našich kontrolách potravy živočišného původu tak přesto došlo k určitému poklesu 5% z roku 2016 na 3,9% v loňské roce. Ono to je i tím, že nejde vždycky o zjištění, které by vedla k tomu, že byla potravina zdravotně závadná nebo byla falšována, ale samozřejmě s naším cílem kontroluje, řeknu, dokumentace správného označení a uvádění údajů, které tam mají být. To znamená, ten pokles je dán tím, že třeba v případě kontroly zásilek potravin z jiných členských zemí, které jsou povinně hlášeny vlastně státní veterinární správy a státní zemědělská potravinářské inspekci v případě vlastně toho dovozu, tak tam jsme něco snížili ty kontroly a tam bývá mnoho vlastně těch administrativních závad. Takže to, že ještě poklesnou závady, neznamená to, že by se výrazně zlepšila zdravotní nezávadnost nebo že by nedocházelo k falšování.